Jo, hustě, tak to si kup. Děkuju vám všem za donaty, Lukasy, pevný nervy, pevný svěrač spíš. Děkuju moc. Markmeister, ahoj, zdravím tvoji kamarádku Adélku. Po dnešku už to kamarádka nebude, Sára myslí, že mu dá anál za 100. Anál ne. Tak anál dávají holky jenom těm pravým. Nejseš ten pravej, nedostaneš anál. Cože nejsem? Nedostaneš anál. Nejsem ten pravej, Sára. To je dost seriózní, vyser se na stream teda. Nedostaneš anál, prostě nedostane ho nikdo, žádný není ten pravý. Anál je můj. Jsem ten pravej? Jsem tvůj? Ne! Nejsem! Nazdar, pane, dík za stream a pozdrav mojí kamarádku Adélku. Protože anál dostane jen ten pravej a u mě nikdo anál nedostane, tečka. Hotovo, vyřešeno. Ale mě dost zajímá, že jsem ten pravej, teď neřešíme anál. Jsi můj přítel a anál dostane ten pravej a nedostaneš anál, takže ne. Takže nejsem ten pravej. Nejseš ten Ať pravej. to zvládneš, Fety, rovná se, nezapomeň plínky. Tak. No jako proč? Ne, ty vole, běž do prdele! Proč? Běž do prdele. Ty se mnou tady žiješ a řekneš mi tady, že nejsem ten pravej! Sáro, to je dost seriózní věc. Odkopneš sama sebe, vole. Ahoj Sáry a Fety. Hej, Sáro. Hej, jako bez píče, to je jako myslíš vážně. Ne, nemyslím Pro mě samozřejmě, seš ta že pravá. ne. Tak to jo. Kajčku. Nehraj tady divadlo, samozřejmě, že nejsem, pro tebe ta pravá, to ví. Jak jste, a proč spolu teda žijeme jako? Protože se milujem, ne? Vole. To spolu musí žít jenom ty praví, nemusej. Ale musíš tomu věřit, že jsme ty pravý říkala, že budeme žít spolu i ve vesmíru do A když píči. budeme žít spolu i ve vesmíru? Tak jsem snad ten pravý, hej Sáro! Hej, mě to fakt sere. Moc ta hrotíš. Hej hoši, jak byste jako na tohle reagovali, ty vole, jako? To je jenom slova, Kaj, nehoďte. Co to je jenom slova? Hej Sára, mám tady fakt chutě, mají vykopnout píče. Tak jako... Jako vole? To docela, hoši, jaký na to máte názor, jako? Jako to je dost přepal. A tak když jsou to jenom slova? Markmeister donatl 100 korun, Krčmi 64 donatl 300 korun, hoši, moc vám děkuju za donate, omlouvám se, že to nestíhám, vole, číst. Chudák, no, ne asi, vole, takový keci. Tom Splash donatl 100 korun, Handy Boss donatl 50 korun, hoši, já vám moc děkuju, já se omlouvám, že jsem to, naložili jste to tady jak piča. Děj, vole, asi jsi krz. Rodier, budem hrát Outlast, vole. Co je, Karama zkratka ty na odcházíš? prdeli jednosmerku, Zůstaň DD. tady. Dělala srandu, ty vole. Člověk nemůže dělat ani srandu. No tak běž, Sáro, vole, já tady jsem zvědavý. Běž, vole. Očí, vole. Zavři za sebou. Si odnesu věci. Fakt, takovýhle keci si tady nech, ty Dělala vole. srandu, Ježiši, Už asi pome ne. se To nebylo bát. moc vtipný. No jasně. Moc dobře. Agar se dvoj zprávě, subscribe. Xavros, resubscribe 4 měsíce v kuse. Omlouvám se, Xavrosy. Demon Rider 100 bitů. Rodier.cz 100 korun. No. Jízdák z Moravy. Hej, hoši, přestaňte donatovat takový přepaly. Kilo pre teba a kilečko pre Sárnku ČUS zo Slovenska. Dej tam subscribers. Vali! Potřeboval by prohnat kolem bloku. Jo, Kajlovi prachy. Kajlovi prachy. Jo,
Kailovi prachy. Mám Saru rád, ale taky jedu na max. Týzden pokud holka necejtí ze sem ten pravej a nechce se mnou zít po zbytek života. Tak at praska, otestují jí spojovník větší než pozaděj ji o ruku,